Zdravím vás lidi u malinkýho pokračování. Co se týče toho videa o stavbě takového toho ekonomického systému a tak nějak, kdo jste viděl to video vlastně o těch IASANech, o tom, jak jsem tam navrhoval celý ten systém, tak vám to teďka rozkreslím, aby to všem jako bylo zřejmé, tak nějak uděláme si nějaký výpočty a tak nějak zkusím to, tak nějak celou tu problematiku vysvětlit celou, aby to bylo zřejmé. A tohleto, jestli jste viděli tamto video, tak tohleto vynechám a udělám to trošku jiným způsobem, protože pro některý lidi ten 48V systém je takovej prostě složitý a nechtějí si dávat 48V rozvody a nechtějí si dávat 48V topné spirály. Nechtějí vůbec to mít jakoby takovýmhle způsobem. Takže já vám to nakreslím a rozkreslím tak, jak jsem to říkal v tom předchozím videu. A tohle video asi jako napíšu jako část druhá, aby to tak nějak bylo zřejmé, že to patří k tomu. Takže koukám, že natáčím. Lidi, došla mi elektřina, dneska celý den sněžilo. Takže já jsem vyběhnul asi třikrát to omíct a prostě dneska žádná elektřina nebyla. Takže já jsem říkal, že a v tamtom videu jsem říkal, že baterka by měla být připojená na nabíječku, nebo nabíječka, a že nabíječka by měla být prostě připojená k baterce. Jo. Tady třeba si uděláme minus, tady si uděláme plus, a že tady by mělo být AC 230, jo, normálně klasika ze sítě, jo, síť, takže zrovna dneska, když se mi vlastně nenabily baterie, tak vlastně teďka nemám ani Wi-Fi, nemám ani světlo, nemám prostě nic, jo. Prostě horko těžko se mi nabila powerbanka, takže teďka si tady svítím vlastně mobilem na to točení, jo. Takže doufám, že se to nebude sekat, že to bude v pohodě. A takže dneska bych, jak jsem říkal v tom předchozím videu, dneska bych využil to, kdybych měl tady prostě zásuvku ze sítě, jo, tak bych na ní měl připojenou nabíječku a ta nabíječka by mi udržovala, já mám 12V baterku, jo, já mám 12V baterii, tak mě by to udržovalo 11V, jo, aby prostě když by mi to kleslo na 11V, tak by mi to nabíječka začala držet na 11V, to znamená, kdybych rozsvítil světlo, tak by došlo k poklesu napětí a ta nabíječka by to dorovnávala na těch 11V. Jo, takže všechen ten proud by vlastně tek z té nabíječky. Takže kdybych si pustil televizi nebo kdybych si pustil počítač, tak furt by to jelo ze sítě. A to je to, co jsem říkal, že je zbytečný to připínání těch sítí, že stačí jenom instalovat nabíječku, která bude udržovat minimální hodnotu baterie, aby všechno fungovalo. Jo, takže vrátím se asi úplně na začátek a začneme se stavbou toho systému. O panelech už jsem mluvil, že jo, uděláte si na střeše panely, tohle už mám rozebraný, jo, když má jeden panel 50 V, tak je to 50 a 50, a tak to je 200 V tohle, jo, tak dejme tomu, že tohle je 200 V, tenhle panel škrtnu, jo, a nechám to na 150 V. 150 V, to znamená EASAN,
Asun 60 ampér za 2000 korun. Jo. Za 2000 kč. Tohle je 150 V lomeno 1500 W peak, jo. Takže to jsou tři panely, to máme jeden za 2000, to znamená 6000. 6000. Co to tam mám zrovna? Tady mám zrovna díru ve stolečku. 6000 koč za panely. No, panely dvojtečka 6000 a Asan dvojtečka 2000. Jo, to je MPPTčko panely. A jdeme na baterku. Baterku budeme chtít asi nějakou, aby to něco dávalo, takže si zvolíme 16S-ko, 16S-ko LiFePO 4. To znamená 48 V baterie, jo. To znamená 16x 2,5 V se rovná. Moment, já jsem si tady přichystal rozflákaný mobil, abych mohl počítat. 2,5 krát 16 je 40. Je 40 V. To znamená, že nabíječka, tahleta síťová nabíječka, nebo ten zdroj trvalého napětí, by měl být tak na, dejme tomu, 44 V. Jo. 44 V, aby tam bylo nějaký prostor pro, aby tam byl nějaký prostor pro to zatížení. 48, řekl bych, že už je jako 48 V, už by bylo hodně. Takže nabíječka síťová 44 V zhruba, s tím, že ona by měla zvládat, měla by mít na výstupu kondenzátory, který zvládnou třeba těch 70 V, jo, aby zvládli prostě, aby to zvládlo to napětí, který to tam pošle ten IASAN, protože 16 x 3,65 V rovná se, moment, 3,65 x 16 je 58,4, jo. Takže 58,4 V. To je, tohle je minimum té baterie, tohle je maximum té baterie, jo. A v tomhletom rozsahu se vlastně se bude celou dobu pohybovat ta baterka, jo. A vemte si, že tady se připojí to MPPTčko k těm panelům. Já to šoupnu takhle z vrchu, takhle to natáhnu sem. A odsud to natáhnu sem, tady udělám uzlík. Odsud to natáhnu sem, tady udělám uzlík, jo. Takže vím, že tady je plus, že tady je mínus, tady si nakreslím plus, tady si nakreslím mínus. A houby zle. Abych to spočítal, že mi to vychází, tak když budu mít ty panely 1500 W, jo, tak vezmu 1500 W píků, 1500 W píků, lomeno minimální hodnota, kdy bude vlastně maximální proud je 40 V, jo, to znamená 40 V a to se rovná. A to se rovná, protože abyste to pochopili, tak ta baterka, když se nabíjí, tak když je na ní velký napětí, tak do ní teče už malý proud. A když je na ní malý napětí, jo, když je na ní velký napětí, tak do ní teče malý proud. A když je na ní malý napětí, tak do ní teče velký proud. To znamená, že to MPPTčko musí být dimenzovaný na ten velký proud, aby to zvládlo vlastně dobíjet, že jo. Takže 1500 děleno 40 se rovná 30, 1500 děleno 40 se rovná 37,5 ampér. Jo? To se rovná cca 40 ampér MPPT s rozsahem zhruba těch 190 V, jo. To znamená, že ke třem panelům si koupím 40 amperový MPPTčko na 190 V,
jo, protože panely mi dohromady dají 50, 50, 50, to je 150, plus nějaká zimní rezerva, to je zhruba těch 190. A tím pádem vím, 40 amper je ten spodek a je těch 40 amper je maximum, který mi to dá v létě, že jo, nebo v době, kdy budou ty panely mířit přesně na vlastně přesně na sluníčko, jo, což je vlastně pík, to je pík, který se uděje jenom párkrát za rok, ale na ten pík to by to mělo být, na ten pík by to mělo být prostě koncipovaný. To znamená, že chci na střeše víc panelů, tak si dám na střechu víc panelů. Vím, že mi tenhle ten 60-amperovej splňuje ten požadavek těch 40 amper, tak nemám problém, tak ho tam dám a vím, že tam je ještě 20 amper rezerva, že nepojede na hraně svých možností, že prostě, že bude naprosto v pohodě a že by měl vydržet dlouho. To znamená, tohle je sestavička za 8000, jo, tohle je za 8000, 8000 za 1,5 kW peak. No a tohle si můžu vynásobit třeba krát 3. Jo, to se rovná 4,5 kW peak. Nebo krát 4, to se rovná 6 kW peak. MPPTčka se připojí paralelně, není na tom nic složitýho. Tohle se připojí sem. Tohle se připojí sem. A tohle se připojí, sakrát, na to nevidím. Tohle se připojí sem. Tohle se připojí sem. A je to varianta s třema MPPTčkama. Tady budou další panílky na střeše. Tady budou další panílky na střeše a je to hotový. Jo. Takže tohleto je vlastně tak nějak jakoby na začátek, aby člověk pochopil, jak to teda přijde zapojit. A pak tady máme a ty BMSky, jo. Takže jedna BMSka, tady napíšu BMS. Jedna BMS se připojí k baterce a pak se připojí k AC lomeno DC. A teda DC lomeno AC, takhle. DC lomeno AC a z ní už půjde střídavých 230 V, který se použijou pro domácnost. Jelikož potřebujeme jako v domácnosti velký proudy, že jo, tak si musíme tak nějak tu baterii taky jako nějak vymyslet, aby nám to ta baterka zvládla, jo. Takže víme, že minimální napětí na ní je 40 V, jo. 40 V a víme, že baterka má krát 100 ampér vybíjecí proud, to se rovná 4000 watt. Jo. To znamená, že já vím, že se můžu dát bez problémů se můžu dát 4 kW měnič. Jo. A tenhle ten 4 kW měnič by měl zvládnout celou domácnost. Co se týče ceny, tak jedna ta baterka vyjde zhruba na 1500 a 1500 krát 16 článků je 24 tisíc. Takže baterka je za 24 tisíc a jedna ta BMS, ta lepší 100 amperová, dejme tomu 3000 korun. Jo, 3000. Takže už jsme na nějakých 24-30 tisíc, jo, zhruba. 30 tisíc plus nějaký ten měnič a můžu bez problému
může mi na tom běžet bez problémů celá ta domácnost. A když bych chtěl tenhle ten DC-AC měnič silnější, jo, tak musím prostě počítat s tím, točím vůbec, jo, točím. Když bych chtěl tenhle ten DC-AC měnič silnější, tak musím prostě počítat s tím, že ta baterie musí ty proudy zvládnout, jo, to prostě nejde jako si tam prostě říct, no ono mi to chvilku z té baterky jako bude moc běžet jako třeba těch 6 kW, tak já si sem dám 6 kW. Jo, ale bohužel, jako bohužel tím, že vy z ní budete odebírat větší proud, než je povolený, tak prostě tak ta baterie jako zákonitě zdechne. Jo. Takže čím jste na tu baterku jako opatrnější, tak tím díl ona vám vydrží. Takže když máte pak doma vlastně udělaný takovýhle systémek s těma 4 kW, tak vy víte, že má tenhle ten měnič má v píku 8 kW, jo. Ale to je v píku. To znamená, to je na rozběh motorů, na rozběh tepelného čerpadla, na rozběh prostě na rozběh ledničky a takovýhle věcí. A ta baterka má 20 na rozběhový proudy, jo. Takže tam se může potkat prostě 2 kW, nebo tam se může potkat lednička s tepelným čerpadlem a s vrtačkou a prostě v tu chvíli ta baterka to zvládne, jo. Ale pokud chcete opravdu jako větší, abyste si mohli dopřát jako větší výkon toho měniče, abyste si mohli dopřát pustit toho víc najednou, tak pak teda musíte šáhnout na baterku a udělat jí dvojitou, abyste si mohli dovolit 8 kW. Jo. To znamená, že dáte dalších 30 tisíc a to už je 60 tisíc jenom za stavu baterie. O tom zazdění baterky, o tom jsem tam mluvil, a aby to bylo bezpečný, a aby, nebo buď to si to dáte třeba do sklepa a dáte si tam protipožární dveře, jo, a nemáte v tom sklepě okýnka, máte tam třeba nějaký odvlhčováč, a nebo prostě, musíte přikročit k tomu, co jsem říkal já, že prostě je dobrý tu baterii zazdít prostě, jo. Takže asi tak, jo. Takže na 48 V jsme už na, abych nekecal, zhruba to je 5 kW baterie, jo. Zhruba to je 5 kW. 5 kW na noc, respektive 5 kW baterka na tak nějak jako ten základní provoz domácnosti, kdy večer koukáte na televizi, svítíte, zapnete si rychlovarnou kondici nebo nějaký kafevárek, tohleto, mělo by to těch 5 kW by mělo zvládnout takovou tu běžnou domácnost, ale pokud máte děti, že jo, a pouštíte si večer 3 televize a pouštíte si toho víc, prostě a svítíte v celém domě a to, tak je lepší teda dát pak třeba 10 kW, takže postavit si třeba tu za 60 tisíc a mít tady zdvojnásobený ten výkon výstupní, jo. Takže to pak ten měnič stojí taky jiný peníze. Tenhle stojí nevím, asi 5 tisíc zhruba. A ceny se furt mění, takže ceny tak nějak neřešte. A tady jde pak o to vytěžování vlastně do toho boileru, jo. Takže když si sem dáte pak další BMSku, tak vlastně ty proudy musí odpovídat tomu, aby se nemohlo stát, jo. Nemělo by se stát, že vy budete v domácnosti odebírat v tomhle konkrétním případě 100 ampér a že by se vám ještě sepnul do toho boiler 100 ampérovej. To by se prostě nemělo stát, jo, protože moment, ne 100 ampér, 50 ampér, že jo, je 2 kW,
Tohle je na 40 V 100. Jo, to je, když baterie je vybitá. Tak to jede všechno z fotovoltaiky. Vlastně to je, to je stav před vypnutím BMSky. Jo. Tak já tady právě přemýšlím, aby se nestávalo to přetížení. Vlastně když se vám to baterka vybíjí, tak už vám vlastně tahle BMSka spínat nebude. Tahle BMSka, která by měla spínat vlastně ten DC-AC měnič, těch 2,5 kW pro boiler, jo. Takhle já tady udělám, takhle napíšu sem B jako boiler, jo, pro boiler, tak 2 kW. Jinak boiler, o tom už jsem mluvil, boiler by měl být jak ze sítě živenej, tak i z fotovoltaiky, s tím, že na tomhle termostatu si nastavíte třeba 35 a na tomhle třeba 90. Jo. Takže vždycky, když nebude svítit, tak budete mít vlažnou vodu. Jo. Když nebude svítit, tak víte, že máte v boileru vlažnou vodu, a když bude svítit, tak se vám to dohřeje maximálně na 90. Jo. Takže tahle ta BMSka, já jsem teďka odpovídal na jeden koment, tak ty BMSky se nastavují naprosto jednoduše. Tady se nastaví na článek 2,5 až 3,65 a víte, že BMSka jede v rozsahu klasika, ochrana baterie a výstup vesměs pojede furt, protože tady bude to dokrmování ze sítě. Ale tady u té BMSky se nastaví třeba 3,5 až 3,65, jo. To znamená, že ráno vyjde sluníčko, zasvítí na panely, baterka bude vybitá na 40 V, což znamená 2,5 V, nebo ono to bude o trošku víc, jo, protože tam bude to dokrmování ze sítě. Jo, tak tam bude prostě třeba 2,6 V na článku a to znamená, že tahle BMSka nebude sepnutá, protože to bude pod hranicí těch 3,5 V. Jo. Ona bude čekat celou dobu, až se udělá prostě na článku 3,5 V, aby ona mohla sepnout ten výstup do toho měniče pro ten boiler. To znamená, ráno vyjde sluníčko, baterie se dobije, a normálně poběží elektřina celou dobu z měniče pro domácnost. A jakmile na článku vzroste napětí na 3,5 V, jo, tak se vám sepne BMSka. A tady jsou dvě napětí. Jo, tady je recovery napětí a pracovní rozsah. Takže recovery napětí se dá na, dejme tomu třeba 3, a já to udělám s jinýma hodnotama. Na článku je 3,2, takže dáme 3,3. Dáme 3,3. A sem dáme recovery 3,5, jo. Tady napíšu R-ko. A když se vám začne, ráno vám vyjde sluníčko, a baterka se začne dobíjet, jo. A jakmile se na baterce udělá 3,5 V, jo, respektive na jednom článku, jakmile se na článku udělá 3,5 V, tak se sepne BMSka a tím vám zapne automaticky DC-AC měnič a sepne se vám boiler. Jo? A jak bude vlastně podle počasí, když bude celou dobu svítit, tak vám to vlastně nebude padat to napětí pod 3,3 V, protože všechna ta energie z těch MPPTček, jo, všechna ta energie z těch MPPTček poteče na baterku přes tu první BMSku a přes tu druhou BMSku poteče do boileru. Jo? Takže vlastně ten proud jenom proteče, vlastně ten proud proteče takhle svorkama, jo? A skrze BMSku proteče na baterku a z baterky proteče do další BMSky a proteče sem. Jo? Takže on vlastně nepoteče vůbec do baterie, ale poteče rovnou do boileru a tady to bude fungovat jenom jako uzel. Jo? Takže tam budou muset být pořádný dráty, aby to zvládlo. A, takže
No a furt bude svítit sluníčko a napětí nebude klesat pod těch 3,3 V. Jo? A celou dobu vám pojede boiler, jenže ve chvíli, kdyby v domácnosti třeba zapnete žehličku, pračku, teď přijde obrovský mrak, jo? Přijde obrovský mrak a vy budete zrovna si zapnete sporák a zapnete si do toho rychlovarnou konvici a budete tam blbnout s televizí a prostě budete toho mít zapnutý hodně, tak se stane to, že to napětí na té baterii klesne pod 3,3 V. A to udělá to, že ta BMSka se vlastně ta BMSka vypne ten výstup pro ten DC-AC měnič pro ten boiler a celý systém, celá domácnost pojede furt z baterie a bude se čekat zase na to, až ten mrak odejde a až vlastně vzroste napětí na těch 3,5 V a zase se sepne dobíjení boileru. A samozřejmě jde tam dát i další BMS na přitápění. Jo, BMS, zase měnič, DC, AC a třeba aku. Jo, akumulační nádrž. A akumulační nádrž je to samý. Akumulační nádrž je to samý. Zase klasika ACčko ze sítě. A tady se nastaví zase třeba 30 stupňů nebo 35 podle toho, jak aby vám to vlastně topilo v zimě, že jo, tak si nastavíte 30 nebo 35 podle toho, jak vám to, jak máte dobře zateplený dům, že jo. A to je pro podlahovku, teda myšlený teďka. A tady si na téhle straně si nastavíte 90, jo. Takže zase dvou, vlastně zase stejně jako boiler pro dvě topní patrony a pro dva termostaty, tak to samý akumulační nádrž. A tady pak, když už se k tomu přidává ta další BMSka, jo, tak pak vlastně není nic jednoduššího, než si to rozmyslet a promyslet a říct si, dobře, tak já když tam ten výkon je, tak prostě tak mi pojede boiler a já si řeknu, tady je 3,3 V, tak já si zvolím 3,4 V až 3,65 V na článku a recovery si dám na 3,6, jo. Takhle jednoduše prostě si to nastavím a vím, že ráno vyjde sluníčko, začne se to dobíjet, dobije se to na 3,5 na článku, sepne se boiler, jo. A systémy bude živit boiler, ale když bude na střeše větší výkon, tak mi to napětí poleze nahoru, jo. Tak mi i s tím boilerem to napětí poleze nahoru a překročí mi to tady těch 3,6 V na článku a tím pádem se mi sepne i tahle BMSka a prostě hnedka mi to pošle ty přebytky do akumulační nádrže, jo. Jakmile to napětí spadne na 3,4, tak se to zase vypne, jo, ale boiler mi furt poběží. Jo, takže všechno ze střechy se pošle takhle krásně do té akumulačky a no stres. Takže co se týče toho návrhu lidi, není to nic složitýho. BMSky mají nastavení pomocí Bluetoothu. Ceny jsou úplně suprový, baterky, to už jsem zmiňoval v tamtom videu, prostě koupit od někoho jetý baterky znamená to, že vy nevíte, jestli ta baterie někdy překročila tohleto napětí, nikde se to z ní nedá vyčíst, nedá se to v ní změřit, prostě musíte jenom tomu, že s tím někdo zacházel, opatrně věřit. Takže co se týče ekonomického návrhu, nebo respektive jednoduchého návrhu systému, tak myslím si, že tohle zvládne vlastně smontovat de facto každý elektrikář a de facto i laik. Jo. Takže
tohle máte k vysvětlovačku, k těm napětím, k těm proudům. A jediný co, tak tam bych se trošku obával toho, to jsem teďka nespočítal, že když si dáte 2 kW, a když si dáte 2 kW, jsou kolik? 50 Ampér. My se budeme pohybovat na, abych nekecal, jo, tak když to nastavím na 3,3, když to nastavím na 3,3 na článku, krát 16 článků je 52,8, jo. Tak tady to je 52,8 a my víme, že to je, že boiler je 2 kW, ale tohle má 2,5, jo. Tak si dáme 2,5, protože tam budou nějaký ztráty technický, jo, takže dáme 2,5 děleno 52,8, to je ta spodní hranice, na který to ještě poběží. To znamená maximální proud, jo, a to se rovná 2500 děleno, kolik jsem to říkal, 3,3 krát 16 je 12, jo. To znamená, že tady mi poteče 12 ampér. Nějak málo, ne? Je to nějak málo? No, vychází mi to 12 ampér. Vychází mi to 12 ampér. Moment. 52 krát 12. Tak jsem někde udělal chybu asi teda. Moment. 2500 děleno 52,8 47. Tak ta kalkulačka to špatně spočítala. Takže 47, dejme tomu 48 ampér. Jo, takže 50. Jo, takže vím, že ta BMS-ka by měla zvládat kontinuálně 50 ampér, abych si mohl dovolit k tomu připojit boiler, jo, respektive 2,5 kW měnič. To znamená, ten stojí BMS-ka na 50 ampér je mnohem levnější, ta stojí někde tisícovku, jo, nebo 1500 maximálně, takže 1000. A tohle stojí 3000 a patrona a to už jsou detaily. De facto, když si koupíte boiler, tak s dvouma, tak už máte s dvouma. Takže 50 amperovou PMSku na 16 S-ko a vím, že mám přebytky puštěný do boileru. Kdybych tuhle tu hodnotu snížil na 3,2 V, tak se mi sníží tohle napětí a zvedne se mi proud, jo. A proto je důležitý vědět, jaký hodnoty tam budu nastavovat, protože podle toho se odvíjí vlastně nákup potom té BMSky, jo. Takže abych měl jistotu, že si můžu s tím pohrát, že si budu prostě zkoušet různý napětí, abych si to odladil ten systém, tak si sem pořídím prostě BMSku ne na 50 ampér kontinuálně, ale třeba na 60 nebo třeba na 100. Jo? A to samý s tou akumulační nádrží. Takže lidi, tohle je naprosto jednoduše navržený systém. Já jsem člověk, který se bojí hackingu, který se bojí toho, že k vám někdo přiběhne a zahackuje vám celý systém. Takže jsem vždycky pro připojit se k BMSC, nastavit ji napevno a vypnout ji Bluetooth modul, aby se s ní nedalo prostě na dálku komunikovat, aby se s ní dalo komunikovat pouze prostě po sběrnici. Jo, tím se pak zajistí to, že k vám nemůže k baráku někdo přijet a de facto
de facto přenastavit vám celý systém, jo, protože tam si někdo posedí v autě a on, nějaký ten software k vám se do té baterie prostě nějakým způsobem prolomí, nebo víte, jak to je. Dneska jsou různý programy, Darknet je plný takovýhleho bordelu, takže jo, točím už to na 35 minut, sakra. Takže Darknet je plný takovýhleho bordelu, takže to není vůbec zábava. Takže tak nějak jsem se pokusil vám to tak nějak zjednodušeně vysvětlit, jak to udělat. A myslím si, že to není nic vlastně drahýho. Dalo by si říct, že když si to budete doma smontovávat sami, tak jste v tom za 100 tisíc jako prd. A bude vám to jako de facto skoro půl roku běžet všechno úplně zadáčo. A to si myslím, že je to karáčo. Takže díky, že koukáte, že přemýšlíte, že rozmýšlíte a že prostě jste pochopili to, že tady se nejedná o žádný prodeje elektřiny do sítě, ale tady se jedná prostě pouze o stavbu vlastně systému, který vám bude vlastně maximálně využívat přebytky k tomu, abyste měli přichystanou akumulační nádrž prostě na zatopení a abyste měli neustále přichystaný boiler na to, že se jdete osprchovat. Takže doporučuji velký boiler, velký, opravdu velikánský boiler, aby se vám mohlo v létě prostě, nebo i na podzim, nebo i na jaře, i v zimě, aby se vám mohly všechny ty přebytky prostě skladnit v tom boileru. A doporučuji velkou akumulační nádrž, aby se vám mohly ty přebytky naskladňovat prostě na několik dní dopředu třeba. Jo. Když to natopíte na těch 90, tak některý lidi mají tak zateplení domy, že jim to pak vydrží dlouho. Takže díky, že sledujete, díky, že popřemýšlíte, že si to porozmyslíte a jsem rád, že se toho některý youtubeři a solárníci ujali a že je to opravdu zajímá, protože je to o ekonomice, je to jenom o tom prostě secvakat si to, nekupovat drahý krámy a vlastně vědět, jak mi to funguje a umět si to sám nastavit a tak dál, že jo. Takže díky lidi, dejte like, nebo nemusíte a mějte se.